19. a 20. října proběhla ve Frýdlantu tradiční soutěž žáků lesnických škol v práci s motorovou pilou, nazvaná jízerský dřevorubec. Je to klasický dřevorubecký sport v práci s motorovou pilou. Je to soutěž lesnických škol, kdy včera probíhaly technické disciplíny. Těch disciplín je celkem 5. Začínali závodníci rozborkou sborkou, kdy úkolem závodníka je rozložit řezací část na motorové pile, následně ji složit a musí být složena správně, bezpečně a co v nejrychlejším čase. Následně s takto sestavenou pilou, aniž by do ní mohli dále zasahovat, pokračují na technickou disciplínu kombinovaný řez, kdy jsou dvě klády nakloněny pod 7 stupňama vůči zemi a za úkolem závodníka je na čas odříznout dva kotouče z těchto klád. První řez začíná vždycky ze spodní části kmene a dokončuje spojením řezů z horní části kmene a měří se na tom odchylka v úhlech kolmosti na kmen a to, jak se ty schody, ty řezy sejdou proti sobě, ta drážka v tom řezu, jaká vzniká, tak, aby byla co nejmenší schod těch řezů. A zase měří se ten čas a bezpečnost práce se hodnotí. Další disciplínou je přesný řez, neboli řez na podložku, kdy závodník řeže dva kotouče ke kládám, nebo sklád, které leží na zemi a řeže zase, musí řezat absolutně kolmo na tu kládu a k zemi a uříznout ideálně celý ten kotouč a nepoškodit řetězem podložku, na které ta kláda leží. A aby to měl stížený, tak v tom místě řezu jsou piliny, které jsou přesně 30 mm a závodník tím pádem v těch pilinách odřezává ten kotouč a nesmí poškodit tu podložku a zaříznout do ní. Což pak kontrolují rozhodčí. Měří se tady zase úhly, čas, bezpečnost a výška toho zbytku dřeva, který případně neodřízne, když nedořízne kolečko úplně. Další disciplínou je kácení. To tady probíhalo na trenažeru, kdy se simuluje vlastně kácení kmene v lese nebo stromu v lese a hodnotí se takzvané pařezové prvky, což je nedořez, hlavní řez, výška hlavního řezu, směrový zářez a směr. A zase bezpečnost práce a čas. A poslední disciplínou je odvětvování, kdy závodníci jdou dva paralelně proti sobě na dvou kmenech, každý má svůj, na každém je 30 větví a vyhrává ten, který kvalitně odřeže ten kmen první. Zase řeší se zde bezpečnost práce a to, že nesmí být zářez do toho kmene hlubší než 5 mm, anebo suk z té větve, kterou odřezává, nesmí být větší jak 5 mm. V rámci soutěže byly na programu i doprovodné disciplíny s motorovou pilou, ručním dřevorubeckým nářadím a ukázka timbersportu.